Nosnými produkty firmy Trido jsou hlavně automatické dveře, garážová průmyslová vrata. V tomto oboru patříme ke špičce v České republice a exportujeme i do zahraničí. Kromě tady těch základních produktů děláme i produkty doplňkové, jako jsou dveře poblíž vrat, ploty, brány a podobně. Kromě těchto standardních výrobků se zabýváme taky výrobou unikátních a typických výrobků. Z historie si vzpomínám na Mátkově na vstupní karusely pro Českou národní banku, kdy se moderní prvek osazoval do historické budovy. Další jsou nadrozměrná skládací vrata zasklená sklem, takže vysoká hmotnost pro středisko obchodní a servisní Mercedes Chodov. A poslední takovou technickou a architektonickou lahůdkou jsou nadrozměrná vrata pro pavilon P na brněnském výstavišti, kde investor požadoval multifunkčnost těchto vrat a vysokou architektonickou hodnotu. Unikátnost těchto vrat tkví v tom, že těmi vraty návštěvník do pavilonu vchází, aniž by tušil, že prochází vraty, protože se mu zdá, že jsou to obyčejné dveře, avšak v případě potřeby se tyto dveře s celou svou stěnou zvednou až do výše 11 metrů a potom tímto vratovým otvorem je schopna projet i loď na přívěsu, například pro výstavu lodí. Ani u běžných výrobků, jakými jsou například garážová vrata, neposkytujeme pouze standardní výrobky, ale intenzivně se zabýváme požadavky a potřebami zákazníků a vyvíjíme nové řešení, tak abychom jejich požadavky splnili. Mezi tyto vývojové prvky patří například systém výměny vrat EVO, který je patentově chráněn, a mnoho dalších patentově chráněných řešení.